Čaros, chlapci, ako se to žijete? Takže cik mistře, já tě tady vítám u tohohle novýho videa. Dneska hodně žádaný video a pro někoho možná hodně zajímavý video. Video s vlastně Sezetorem 7245 Oral systémem. Sklízíme pšenici, nevím, jestli mě bude vidět, slyšet, rozumět. Poprosím tě, aby se skouknul dolů do popisku videa, jsou tam zajímavé informace o mě nebo o farmě. Určitě se tam podívej a jsou tam i kanály ostatních youtuberů, který sleduju, který bys měl určitě vidět. Tak, abych začal, sklízíme pšenici, ozimou pšenici a já jsem tady vypasoval tuhle tu zlatou rezervu. Opaváka za sebou mám, hitláka takzvaně, dvoumontáž, trošku jsem ho musel takzvaně goupěnou, jsem ho musel zapěnovat, byl lehce děravej. Pšenice má asi 11% vlhkosti do 12%. Co se týče uskladnění, se někdo ptal, vezu to do naší haly, kde to uskladníme a následně to tam prodáme, nebo následně se to prodá a oni si proto přijedou a vlastně už si s tím dělají, co chtějí, my jim to jenom naložíme. Teď mám zaplej předek. Tenhle traktor je vlastně po, dalo by se říci, po kompletní repasy, po goučku, jenom tady chybí ještě dodělat barva. Myslím si, že někomu dneska udělám radost, protože často se Zetorem nejezdím a ještě méně častěji stávám mobily. Počkej si tam, jo? No, že tak. Hodně žádaný video z cesty, ať ukážu cestu. Tak jedeme po asfaltové cestě, že jo? Co bych tady k tomu víc říkal. Držím to furt plným. Nejde tady trochu otáčkoměr. Musel jsem tam dát plaptu, aby mě neteklo obilí okýnkem. Něco k traktoru, tak máme ho vlastně už hodně dlouho. Jsme druhý majitelé nebo kolikáty. Traktor má čelní vývodovou řídel. Co se týče motoru, perfektní stav, jako ten motor jde krásně. Aspoň teda podle mě, síly to má až. Jako, ještě tomu akorát doděláme barvu a bude to fakt jako topovka. Jsou tam daný nový přední, nebo jsou tam daný nový zadní pneumatiky. Ať to pořádně frčí, že ty, co tam byly ještě původní. Zapřažený je to vlastně v agroháku.
protože to pěkně zatěžuje traktor. Zapneme si světla. A jedeš si tu pohodovou. Kurs střídáš 4-5, 4-5, občas za 3. Hlavně musím opatrně, ať se mi to tady někde nestrčí. Traktor jde perfektně. Jsem s tím spokojený. Konečně se zas porojedu pořádným peklostrojem. Tady šraňky. Dáš si tam trojáka. Jedna, druhá strana. Opatrně, opatrně. Ať se nám nesype obilí. Dostáhneš trojku. Řadí 4. No, tady teda musíš na tu čtyráka toho tam nechat. Až vyjedeš horizont, tak lupneš 5. Ať to svišti. Smetá
tady do haly. Tak. Tady je pšence. Zajedeš ke pšenci, šoupneš to tamhle do toho rohu. Opatrně. Všecko na zrcátka, rozumíš? Opatrně. Koukneš na to, jak to vychází. Hele, trošku si popojedu a myslím si, že to bude dobrý. Není tam nic vidět. Ještě tamhle máme manipulátor, takže tím se to když tak shrne. Všičku popojedeme dopředu. Tady něco nechytíme zbytečně. Dolů. Jen se na to podíváme. Asi tam něco nezbylo. Plachta nám tam zůstala. Je to v pořádku, je to v pořádku. Jo, oni si to pak kluci takhle už shrnou. Vidíš to, ten peklostroj? Rozumíš tomu? To je stroj, kamaráde. Tohle musíš mít doma. Tak. Krátká informace, předníci jsme stihli teda nakonec posekat. Vleky jsme museli dát takhle pěkně aspoň pod střechu. Ale stihli jsme to, je to důležitý. No a teď nám pěkně zapršelo. Celou dobu se nám to vyhýbalo. Ale hold to přišlo, takže trošku mě mrzí, už mi prší na lis. Ráno jsem ho nedal do stodoly a lehce se na to doplatil. Ale zase na jednu stranu se mi pěkně omije, jo. Hol, co se dá dělat. No a teď čekáme, než
se nám vlastně tyhle ty mračna trochu přeženou. A chtěli jsme ještě posekat hrách, bohužel to se nepovedlo. Bohužel hrách se teď sekat nedá po tomhletom dešti, takže budeme muset počkat. Sláma taky není slisovaná, takže se taky budeme muset počkat, než se nám to všechno vyschne. Tak pár dní nám to zase zabere. Já si myslím, že pro tohle video to bude všechno stačit. Je to teda sečené z ruky, takže jen tak pro informaci na rychlovku, když jsem ten závěr neukončil v traktoru, tak asi proto, že jsem měl docela na mále, abych to všechno stihnul narvat pod stodolu. No a já si myslím, že to pro tohle video bude stačit. Pokud se ti líbilo, nezapomeň dát like, odběr a napiš nějaký pěkný komentář. A pokud se na to díváš ve dne, tak ti přeju krásný den, pokud ti tam prší, tak aspoň poroste tráva. No a pokud se na to díváš večer, tak měj příjemný večer, dobře se vyspí, ať nejsi servaný. Užij si ten konec dne a my se spolu uvidíme někdy příště, tak se měj a čauky čau pane, čauky čau.